Milé děti, povím vám pohádku o dvou velkých kamarádech, Ondrovi a Kubovi, kteří tuze rádi skákali. Však se na to můžeme podívat. Kamarádi je samozřejmě obdivovali. Co to jako bylo? To mám točit? Z toho se ta kamera pobleje. No tak toč mě. Ale jak už to v pohádkách bývá, holky je až tak neobdivovali. A tak se rozhodli, že jim to natřou. No a kluci, když se na to takhle zpětně podíváme, tak vám to fakt dali vyžrat. Who let the dogs out? Woof, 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 woof. Who let the dogs out? Woof, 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 woof. Who let the dogs out? Get back, you flea infesting mongrel.